jsem šťastný, vypustí. Tak hochu. Láfa. Někdy zase na viděnou. Jdu pustit. Tak ho tam šoupnu. Tak čau, bejčku. Přijď zas. Za 20 let. Čau. Tak kukuch. No jo, už to máš dost, ale já vím, ale chci tohle. Čau, bejčku. Trošku tepla. Pozdrav. Má tam raka. Má tam raka. Co se pojede natočit, jestli tam dokážu hodit se zpátky. Jede nějaká loď nebo něco, tak to chci spáchat nějak rozumně. Je to těžký za noty, kurva. Jo, tak běž ty kluku, běž. A je tam. Jo. Slízoň jeden. Ale je to vždycky potěšení, když se tohle povede. A když se něco takového povede, tak prostě člověk je šťastný. A když ji pustí, tak zase může chytit znovu. Takže sumcaři, pouštěte ty ryby, ať máme co chytat. Čau. Takže poslední sluncová expedice probíhá v nadmořské výšce asi tak 1000 metrů momentálně nad mořem.
Záběr, já tam musím skočit pro něj. Maximálně, co tady chytíme, je rýma, kašel. A Pavel si dokonce vkládá sníh na prsa. Tohle tomu se říká čekání na záběr. Čekání na záběr, jo, hele. My prostě se nebojíme i extrémních podmínek, jo, ono v takovémhle počasí ty ryby to mají rádi a vlastně, člověk nepotkává ani moc těch rybářů takhle okolo. To, co teď okolo vidíte, možná vám to přijde jako nějaký les, ale je to vlastně zamrzlý jezero. A pode mnou je přibližně 47 metrů hloubky vody, jo. A já slyším ty ocasy. Jo, oni jak na zimu dělají ty chuchvalce. To je zimoviště, to je jasný zimoviště, hele, jdem se k němu prohrabat, pojď. Už neslyším. No, tady už je led. To neprorazím. Mám sice silný pěstí, ale tohle neprorazím. Takže, pánové sumcaři, takhle se chytají sumci, takhle. Ne, že to flákáte, chytáte jen tak. Jo, teple v trenýrkách. Teple v trenkách po obýváku. Tohle se říká pořádný chytání. Čau.